Děkuji vám moc krát. Já jenom, abych nechci vypadat, že jsem snob, ale já tuhle písničku, to je taková exportní a jsem zvyklá jí zpívat tu poslední sluku v originále, takže já jsem se bála, že mě nenaskočil český text, takže slyšeli jste originál a ne český závěr. Děkuji vám za porozumění. Že jsi se vylekal, víš? No, já jsem si to překládal hned, jako to je dobrý. Já jsem z němčiny maturoval, takže já leco pochopím. Co byl v té době tvůj největší takový nejmilejší hit? To je blbý slovo hit, já vím. No ten, to je ještě ta semaforácká doba, to no. Je. No tam jsme měli tu krásnou, musíme ji oprášit, Milane, tu židovskou mámu, už ji můžeme oprášit. No. Už to bylo v recitalu. To bylo v recitalu, no, tak to jsem měla velice ráda. A, tam já teď hledám něco, čím bychom třeba zakončili první půlku, aby jsme si mohli udělat pauzu, protože věnujeme vzpomínky velikým, různým velikánům, ale taky bychom mohli vzpomenout velikého českého hvězdáře Tycho de Brahe.